Sobot? Pozor! Napřed je povinnost soudru, pak si můžete číst dopisy o děvčete. Nezvládatelný vlčák. Tohle je nejsložitější případ, který tu mám. Někdo ho postřelil na hranici a od té doby nikomu nevěří. A přátelství... To vidíš, jak hloupě vypadáš ty. ...které se osvědčí v boji proti nepříteli. Ztracená stopa. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.